Že tam myslí, že já nic lepšího na tu práci nemám, nebo já. To podkopem a to asi nehodil by mělo, to je se květ, helejč, od knížet. Fuj, teď se. Jsem se lek, fuj, teď se strašidlo jedno, babo. Jdeš do pekla, blondýno? Jako dobrovolně, ale ona ztratila řeč, hele, najednou. No pojď, kanále, co to máš za daleko, hlej. Šubec, ty blbě vidíš? To šveď pod nohy, ne? Ne na mě. Jak to není možný. Jo. Pojďte se. Neříká. No, čas nějaká ta šavle vedle těla vodu. Ale teď přišla obrovská vlna. Obrovská. Schravstla ten náš korábel. I plus na to jako dělo nějaký pradávný příčin. Na ten kus toho týze země, že jo. Teď jsme ale podle knížete, heleď, měli začít kopat. Skály lámat. Koukneš, železo, víš. Udělat si prostě to peklo, jak se ráčej za chvíli uvidět. No a ty, co se nebáli nahoře usadit nad tím naším peklem, jak to tam pojmenovali, tu výzku, co? Vstoupit ti touží, nech zatáhá za oháňku toho, kdo zde slouží. Měla jsi někdy vručovat čas? Jo. Kdo mě s fotelem? Jak už tady řekl, babo, musíš obama. No, to ale neurví, jo. No to se mělo vrátit. To se rvala. Pusto. Prej už měla odčas v ruce. To muselo vypadat. No, takže tak. Halo. Proč mě budíte, co spal po obědě? Ale to nedá. Ne. To tadyhle baba. Oni chtějí do pekla, hele, celý neurvalý. No, já se... To nějaký rozděšený. Jo. To chceš pustit do pekla. No hele, já to vedu k knížeti. No právě. No, Když vidí kníže, tak to s tím praští a co potom? Kdo premiér, šlo pozdě. Jo, tak já vám to nahlásit. No to je pravda, to je na potřeba. Hele! Proč je tu tady všechno ničíte? No, jsem nevěděl, že jsi tady. Hele, tak pojďte dovnitř. Tak pojď. Řetka. No, oni jsou na něj nějaký bojácný. A ono vidí ten tvůj pejšel, koukej má za. Hele, strejdo. Pojď. To je tvůj harem. To máš dobrý, pojď do mě. Máš to byly srandovní fusáky, jo? Hele, šubec. No, první, co já vám tady dneska ukážu. V našem pekle. To ti nám ukážeš? Ale to teď šuně. To bude škola čertovská, nemyslíš si? Bo ono tam učí naše učo Huberta. On je taková úplně nevymáchaná. To tě potom. No, to, že kdyby vám někomu přilítal třeba Hele, tohle bylo učební materiál tak na 2 roky ještě dopředu. Škoda, že já tady dneska nemám ty svoje malý radachy, že by viděli zjišníky takhle dneska, víš. Tak to já si to voskouším, jestli nemají tu meluzínu, že jo, tak hýbají do lavic, hele, naši... Tak, mazej, hele, ty to potřebuješ, to vůbec netrvá. No, mazej. Milákové, co tohleto znamenalo? Čeho mám? No tak to řeknu ale celý, ne rovnou. Tak, no první otázečku vynechám. Ono je na vás moc lehká, já začnu tou další. V co se čert mění, když se tak vám nahoru, na svět, hříšný duše chvátit, že jo, víme. Mám na mysli zvířata. No a ještě jeden speciální člověk. Teďka zelená kavizola, chodí po lese. Myslivec. Já, svěrbaný kletiš. Koukej, tohle schová, tohle ksindl. Bojíš se, co? Bojíš se? Přijď poste nebudu mít. No, tohle je teda nic moc, milánkové. Česky se mě tady učil jenom jeden čert, náš vnitřní duch. Když zvednou kotelny a půjdou se mnou, já vám ho ukážu. Nenechají čertání
No pověď, prosím tebe. Dobře. No pojď se ukázat těch hříšných duší, od čeho jsi tady. Nazdar. Hele, teďka roztěšená. Bojí se pavoučky. Chceš jednoho? Hele. Vy třeba si pohlídej to. A já ti vypráším pradlavou kotelnu. A pořádej na loď, hele. Dej se pořádej, to nebude ti nudle za stůl. Jde se. Hele, nebo se směje. Co budeš máš ten, co to je? To je říknutí. Znáš hodiny? Takže tohle jsou ruky a proti směru hodiny, to určitě budeš točit. Až na konec závitu, to budeš milovat a nebo nenávidět. Se bojím. No hele, to už třeba tu do ruky já, tak tu tady pozná středověk. Ještě toč? Totiž ty tvoji jednosměrky udělá 3 proudovku, hele. Přesně tak. Je vidět, že to znáš. Hele, a já s tebou soucitím, já jsem ti teďkom právě složil odu na bolest. Teď tě zahraju, to je jukebox, sorry. Předehra. Pěkná, viď? Jsem zaspíval. Jíchala, píšnice na těžkou bude mi svírit, to bude všichni. Pichaj, hele. Hele, já to udělám podle té čínské akupunktury. Protože kde co bolí, tam to píchá, víš? No jaj, to bylo moudro teda od tebe. No hele, ty máš to na dlouho? Pojď, budeme točit spolu. Ne, pomaly, hele. To zvládneš až na konec závitu. Hele, jsou tady tetky, které si to žbakujou a ještě chtěli přidat. No hele, ještě kousek, pomaly. Jo. Ještě tam je rezerva, ukaž. Poprvé to prý vždycky bolí, že to je. No hele, to zvládneš, ještě, hele. Nebo už to bude konec. Ale ještě, hele, já to, že to by se to líbilo, pojď. Ještě, hele, to je. Můžeme to vzít, ale doma. No hele, a je to, podívej se, na konci závěru, teď pomalu zpátky. Ať se budeš zvedat, tak to nenechám vyžádný maso, já potom zvrátím posilnýma. Já musím mít ke knížeti, hele. No hele, u nás si to, potřebuje to kucu spolu. A líbí se to, podívej se. Dávajte šéfe, nesměte šéfe. Stavejte. Vstává! Vy co vyváděš tady, jak vstává, nevidíš, že nespím. Že úřadujeme, že máme plné ruce práce. Ano, šéfe. Jistě, tak to rušíš pořád dokola tohle. Už je na vyprác, čerte špinavý. To tady smrdí. Tak vás jí plísej, nebo Nejsou moje nohy, šéfe. na to nejsou hříšné duše. Jo, no. To se na to podívejme. Hříšné duše. A oni mají něco, nějaký degen, podívej se, všichni drží toho bezáka 20. Ten má kompaktu zvelého. Jejich to jedu, jen selfiečka jste si přišli vyfotit, jo. A ti pokážu Petra. Ty Petra na tom, na váze propadle? Tak jsem si... To zase plácáš, ty zase střebra do lešenku, viď? Nevím, co ode mě chceš, co jsi tohle přitáhl, takový vyhubliny nějaký, tenka tamhle hubená, tahle taky ručičky a hurvínek. Prosím tě, tohle než To je prej double burger. To mě dá aspoň 2 týdny, máte rádi aspoň plísňák? Ne, víte, co to je, totka vůbec? Nevíš, viď? Pojď, prosím tě, vás uklízet, ty máš nějaký šlupky na hlavě. Jo. Půl doby. Děkuju.
No, ale opravdu 12 metrů pod zemí a tohle ten fešák, nemyslím tebe, myslím ten strom, to ti je dubelice. Proč to ale říkám? Je to střed našeho pekla, je 350 let starý a ono svýho času náš pekelný kníže jsem donesl na jednom rameni, hele. Jenomže ten... No, nebo na nějakou práci, ale když to vidím na práci zrovna nebudou, tenhle furt jenom mačka a tohle to nahraní. Ženský nejdříve hříchy, pak teprve zábava, takhle by to nešlo. To by bylo holubník z pekla. Je potřeba namakat na těch svých dušičkách plecnivých, to víte. Ty hříchy nenajdete na ulici. Se to více pomlouvat ty sousedy. Cezíka tam pošle to dál. Teďka ty musí být viděna za záclonou, jak kážeš. Ty občas k sousedovi chodit, jo? Musíš tam občas mu zasejvat, dělat radost. Ano, když nebudeš moci, tak musíš kleče v leže. Prostě pořád, ty děti se tady sami nevlecáte. Děkujeme vám. Co šéfe, Co je zase? Co já? Když jsem říkal na ten povrch, je vyvrhl. Na parádu. Tak já to odtáhnu, teda odtáhnu. Tak dlouze nezadal, helej. No ano! Tak jo, pojď, spekla štěstí. Mazej! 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 A nebo na tě vyklope. Já nebudu mířit dozadu. Jo. Já namířím dopředu. Ale. Mazej!